Dan se nudí, může jít zkusit točit. Co se stane? To točí z okna. Nebo stěnu. Dobře. Prostě takovýho člověka v tom parku v rohlíku každý vezme. Každý film i Spider-Man se bude natřásat, jak ho hrozně chce. Natálie Tolarová se dala na vele důležitou a uspokojivou kariéru. Vítejte ve světě medicíny. Bez vzdělání? Dobrý. Jelikož je tady nová, musí se seznámit s pracovištěm, kolegy a úkoly. S pílí, odhodláním a chutí pomáhat ostatním simíkům, to Natálie časem dotáhne daleko. Seřvat. Dej toho, vínko. Já zapomněla, že ho má v inventáři. Do kočičího záchoda. To se neuklidí? Jo, to se, jasný. Vybrat zásobník, ok. No tak teď budeme mít v kapse celý zásobník plný bobků. Už jsem začal dost divných věcí, ale ta laboratoř, na tu, když si vzpomenu, tak mi běhá mráz po zádech. Až jsem si z toho musela dát kliky. Já si udělám tohodle, kamaráda. Zeptat se, jestli je mořská pana. Úžasný. Romantického zbalím. Ne, počkej. Prčic. Tak nic. Tak já tu na něj počkám. Vyzvenou poštu. Prostě Dan tady random a já. Čau, jsem zpátky z výletu. Mám tady prosím tě filtr proti sporám.